Ještě před začátkem videa bych ti chtěl říct, že jsou momentálně letní slevy na mém e-shopu. Jsou tam slevy jak na můj merch, tak i na Maki merch. Takže určitě se nezapomeň kouknout dole do popisku videjka. Slevy tam probíhají jenom do 12.7., tak si to nenech ujít. No ale teď už si užij videjko. Ahoj, jsem Maki a vítám se u dalšího videa s Vendou. Dneska tady máme po další době a dneska tady máme jar. Jo. Co se tam teďka dál? Já taky nevím, nějakou Teslu jsem získal, nevím, kde jsem to sebral. Okay. Jako elektrická ta... Vypadá to dost divně. Trošku taková jako taková ta solární lampa na zahradu proti krtkům. Krtkům. No jasný. Dobře. No nic. Apalo. No nevadí. Nevadí. Máme tady po další době jar a nic jiného jsme tam neupravovali od toho minulýho dílu, protože nemáme bloky. Takže si dáváme teďka takovou tu zkušební jízdu, aby jsme získali peníze, vlastně ty diamanty, nebo krystaly, nebo co to je, a měli bloky. Jo. To je náš plán vlastně na tuhletu jízdu, takže bych to asi viděla tak, že my jsme ji s Vendou odjeli, a slyším si zvuk, a pak spolu začneme stavět. Myslím si, že je to dobrý nápad. Taky si myslím, ale... Ale? Ten, jak jede před náma... Tam jede někdo před náma. To zelený. Jo, ne. Tak to je moje. To je tvoje? Ale tak dává ti to, ne, ty jo, prachy. To jo, ale až si to něčeho dotkne, tak... Tak seš v háji, no, to nevadí. Ups, prostě, no. Takže my si počkáme, až prostě zhebneme. Nebo pokud se dostaneme. No já bych počkala. Nebo až bychom byli dál. Uvidíme, kam se dostaneme. A pak bychom teprve začali stavět. Je to na tobě. Já bych to tak asi udělala. Opět máme menší problém. Jsme vzhůru nohama. Hups. To asi zase opět moc dlouho nevydržíme, jako obvykle, co jsme naposledy hráli, tak to bylo přesně stejný důvod, proč jsme chcípali. A my prostě nevyhrajeme opět. Ale počkej, mu to vypadá jako v pohodě. No zatím. Já bych tomu... Hele, vypadá to v pohodě. No, protože se drží ještě ta druhá vlastně linie. Těch bloků a možná tam dojedem, ale jenom možná, jo, chvilku ještě počkáme. Jo, to je v pohodě. No, super. Divný, předtím jsme vždycky pochcípali, jestli si pamatujete. Jo, pamatuju. Dobře, tebe jsem nemyslela. Ale ježíš, Maria. No, dobře. Jo, vyskoč. Jo, dobrý, už jsem myslela. Popač. Já jsem vzhůru nohama. Já jsem umřela. Já jsem hlavou ve... Dobrý. Ty jsi teda umřela? Já jsem umřela. Jak to? Mě to tak trochu, jak jsem vyskočila, tak mě to odhodilo úplně někam pryč, jako. Takže jsem umřela. No, já jsem teďko došel na ten ostrov a... Jsem doma. O, super. A získal jsem za to 1000 těch džemů. Jenom jeden. Jako, jenom za to, že jsem to dokončil. Mám vždyť jo. I tak, je to fajn. Já si tady ještě koupím ty naše ty, a přesně tohleto. Mám 60 už jenom na jeden. A já, no, dokoupíme si tyhle ty dva, jak máme, že jo, všechny. A já můžu stavět, Vendo. Jo, já jsem teďko nakoupil tady tyhle ty dveře, ty mi přijdou úplně k ničemu, ale mám taky nějakou tu elektrickou zase věc a takhle. Mám zase spavnout tu loď, co jste měli? A jenom ji doplníme. Já jsem tam předtím dávala ještě bomby, ale ty jsem tam jakoby na nezaevidovala, nebo jak bych to měla nazvat. Nezaevidovala. Nezaevidovala. Dobře. Divný, co? Jo. Ale v podstatě jo. A mám tady, opět jsem získala tenhle ten plast. A vůbec to někam mám dávat. No já teďko tady koukám, je. Že... No, jako, koukáš. Jako, že nemám moc jako věcí, co bychom tam mohli dát, no. Já taky ne. Takže to jenom tady rozšířím jako co, jenom ohledně toho, co jsem teďka dostala. Mám 4 diamanty. Diamanty? Mám 4 diamanty. Dobře. Já tady dám ten smrtící spinner někam. Ano. Já mám nějaký smrtící spinner, to tady dám, pak tady mám takovýhle ten... Už mám všechno. Aha, koukej, tohle to bílý. Já si to savenu. Tyhle ty bílý, vidíš to, ty lahvičky. No. To je nějaký cure, nějaký lék. Mhm. A pak mám tady ty elektrický teda. Ty vypadají hustě. Ok, můžeme jet.
Jo? Jo. Tak... Teďka to zvládnem. Já jsem to teda pokud předtím. Opět... Ty mě jako nezajímáš. He, zase dví, jestli tady loadaj. Loadaj? No jasný, ty dví. No jako je to pravda, ale jako nevím jako co to je, jako, co, že se to takhle... Že se tam jako prostě neuchytili, no. Ale jsou u nás, takže to nevadí vůbec. Hlavně, že je to u nás, že předtím to bylo prostě venku. Přesně tak. Jinak no. Za 3 levely, nebo 2,5 levelu v podstatě, no. Když to jak vezmeme spíš. Až budeš jako 30, jo? Budu 30 a budeme se konečně moci podívat do toho space levelu. A nemyslíš si, že to jakoby platí jenom pro toho člověka, co má 30? Já myslím, že snad ne. No já se toho trošku bojím, takže no tak. Kdyby si měla až 30, tak bych to musela fakt hrát, abych jí měla taky pak. No a nebo ti zaplatím Robuxy a čus. Ne. Protože nechci čekat ne. Další půl rok. Já to budu když tak hrát. Už to vidím, makina taková otrávená, taky to. Musím to furt hrát do kolečka. Jo, teďka jsme to vlastně, že jo, celou tu jednu jízdu jsme nenatáčeli vůbec. Sakra, to když člověk nemluví. Tak je to mega dlouhý, jakože fakt jsme si říkali, ty vogo, to hra jedna hra je prostě trvá 10 minut pomalu. Jako fakt dlouho jsme jeli. Asi kdybych to měla hrát furt dokola, tak mi mrdne. No jako asi tak. Já bych se nedivil. Já taky ne. Takže se budeme soustředit vždycky na ty pasáže, kdy mluvíme a rychle to utíká, tam to fakt strašně pomalu utíkalo. Takže tak. Ano. To byl jako můj jediný problém, že to fakt pomalu utíkalo. Jinak Vendor si říkal, že jsi mi udělal teda fotku, jo? Jo, jo. Dobrá, budu ti malou, věřit. Malou, hezkou, nějakou roztomilou, ne, dělám si srandu. Nějakou jsem prostě udělal. Jako prdel. Cože? Nic. Jinak je strašná škoda, že jsem vlastně nepřidali další, jakoby, třeba mapu nebo takhle, nebo jinou tu jízdu, že vlastně když to furt jezdíte dokola, tak už vás to jako, myslím si, že už vás to nemůže bavit. No oni právě přidali to, že když máš ten level 30, no, tak můžeš do toho jiného ale světa, no. Kdo se koho to baví do toho 30. levelu? To je pravda, no. Víš, jako když to hraj sám, tak prostě strašně to dlouho trvá. Je to škoda, no, že prostě to nedělají takým tím stylem, jako je to ve hře Build Boat for a Treasure, to je v podstatě jedno a to samý, až na to, že to je... To s těma vajíčkama, jak to bylo, jo, jak tam byly vajíčka, jo, vím. Tak tam to bylo ve stylu, že se ti to furt jako, já nevím, jestli to bylo, když jako seš na jiném serveru nebo nevím, no. Nebo snad za hodinu, že se ti vytvoří úplně něco jiného, že se ti ty... Další tyhle, jako když tak ta pasáž, víš co myslím, takže prostě máš furt jako jinou, že se ti to mění. Aha. Ale tady v té hře si se měněj, ale máš je daný, že tam budou prostě na 100% všechny, jo. No jasný, jinak tak trochu ty barely už jsme měli jedny jako venku, ale zase se šoupli k nám. To je dobře, tak pro info, no jako jo, jinak lidi, já se napiju, mám žízeň. A dodržujte pitný režim. V tomhletom vedru. Brutální vedro, mám tílko na sobě, jsem rudá jak rak. A mi vedro. Prej jak rak. Tak až to budeš stříhat, tak já na té kameře jsem fakt červená. Dobře. To je prostě to vedro. Jo, hrozný. Ale, sakra, zase ta debilní loď. Bambro, vybuchni. Viděl jsi ty barely, jak úplně vylítly? Jo. A teďka jsme ji celkem obchcali, když to tak řeknu. Tak to je to nejlepší, co může být, ne? No jasný, ale všiml jsi, jakože zrovna jsme museli jít na tu stranu, kde není ani jedna bomba. No, jo. Prostě tohle je taková hezky osetá, no nevadí. Že doufej, že teďko ten, tady ta elektřina jako nebude. Jakože nás... No, vidíš, o tomhle tom mluvím. No, a je blbý, že ani tedy ty turety, nebo centriny, nebo centriny, nebo jak to mám nazývat. Centriny, centriny, pak jsem se opravila, vím, že to Venda nemá. Dobře, no. Tak tureta, jo, tureta. Sakra, teďka jsem chtěla žrát popcorn. Mám teďka suverně tu ruku v tom popcornu, jakože si dám, ne? No, teď nevím, co jsem chtěla říct, jo. Ne, nevadí. No, jo, že ty turety vůbec vlastně tu elektřinu neníčejí, což je trošku fakt na prd.
A teďka jsem ještě víc rudá než předtím. Všimli jste si toho? Připadám si jak tahle ta miska, co je přede mnou, protože je růžová. Dobře. Takový rajče jsem. A tak ty jsi vždycky rajče. Když se spálíš. Jo, to je fakt. No, už jsme, myslím si, že už budeme tak jako za takovou hezkou polovičku a už mám 24. level. To je docela dobrý. Jako od té doby, co máme tu turetu, tak to trošku jako se navyšuje, ale není to nic extra. A tak, aspoň něco. Jako jo, tak ono většinou jako to bere všechno ta tvoje. Což je dobře. Jinak asi mám už jenom dva barely, tak koukám. Takže takové na prd. Mám tím pádem tak tři tím pádem. Tak tři, nevadí. Jinak všimla jsem si, tady jsem myslím, že dávala všude okolo nás. Jak za mnou jsou ty bloky, ty tři a jeden je za tebou. No. Tak to jsou všechny čtyři diamanty. A celkem mě zahráží, proč to má jako jinou barvu. Dobře. Asi ho už něco zasáhlo. Zasáhlo. Zasáhlo, ano. Tvrdá rána to byla. Jinak strašně zajímavě se nám tady úplně vykudlila tady ta džuzna. Ale ten plot tam furt zůstal. Divný. Tak aspoň něco nás může chránit, jenže tady ta kyselina, no. A ta kyselina není až tak hrozná. Jinak trošku jsem přemýšlela, že bychom mohli pak někdy zkusit udělat jinou loď. Jako mohli bychom zkusit něco jiného zase. Něco jako jiného, no. My jako furt teďko jsme jezdívávali jenom s tímhletím. Ale tak to jsme si celkem právě oblíbili. Takže by mě jako, nebo mě napadlo, že bychom si mohli udělat něco jiného. Sakru, zase jsem chtěla jít pro ten popcorn. Lidi, napište ještě do komentářů, pokud byste chtěli, aby jsme dělali novou loď. Jo. Která by byla třeba víc propracovanější nějaká, no. Něco, jestli chcete v tom stylu třeba. No, propracovaná. No, v našem případě to bych jako neříkala moc, zrovna. V našem případě moc propracovaná nebude, no. No, asi neba. Tak. Ale budeme se snažit, jo, to je důležitý. Přesně. Ale to je důležitý. Všimla jsi, že ta elektřina nic nedělá, co mám tam vepředu? Jo. Mně přijde, že to vůbec nic nedělá, jakože, že by to nějak extra jako něco... Hele, teďka jsem rozbila tu tvojí lahev. Proč neměla, to je lék. Já jsem na ní klikla. No právě. To jsem neměla? No. Tak stává se. To je, když si potom všimli, že jsme třeba v takovým tom zeleným lese. No. Tak oni tam jsou takový, z těch některých... Hele, teď už to dělá. Na to musíš kliknout od casníku. Aha, tak pardon. To je jako právě na tu lahev, že jo? Jo. No. Tak, že máš třeba některý bloky jsou takový jako načernalý, opět takhle jako myhotaj se. Vůbec ne. Hele, čuč. To je hustý. No, vidíš, že zase market na to přijde, tyjo. Víš, tak sorry, no. Ty bogo. Ale vypadá to, že se to vždycky nabijem. Jo, jo. Ale teďka to, jak jsem na to klikla, tak to teďka působí samo. Ne, to dělám já. Jo, to děláš ty? Tak dobrý, už jsem se lekla, ty bogo. Že se taky to něco způsobila. Makina něco udělala? Jednou? Ne. Cože? Ale jako bylo. Taky to omylem jsem na něco klikla a ono to něco dělalo. Ale teda ta elektřina to je zajímavý, jakože jak to takhle působí jako na tři na jednou, ale že by to dělalo nějaký extra jako damage, ne. Ale aspoň jako něco. Jo, to zase jo. Jako aspoň něco. Jako když se podíváme, tak teďka ta loď je ještě v horším stavu než minule. To jo, ale díky bohu furt mám víc těch zelených, než jsem měl minule, protože už mám 134 tisíc. Dobře. Já jsem opět našetřila těch 62 tisíc, co jsem měla předtím. A to mám jenom jeden? Nebo dva? Jeden. Dva. Dva a to jsem předtím měla taky dva, takže to... Jasný. No ale takhle, teďka za chvilku budeme ve finále. Jo, teďka spadneme a jsme váji. Spadneme, podle mě něco odlítne určitě. Prosím, jo, jsme normálně jako loď a ne potápějící se loď. No začumem. Nebo obrácený bor. Dobře, hele, elektřina, bude působovat na něco? Ne, nepůsobí. Jenom jak ho dosvítí. To bylo přímo do tebe. Jo, jinak pod náma už nejsou bloky. Ale ten obsidian drží teda. Jo. Že tentokrát bysme to mohli vlastně udělat. Já teda já.
Ostrov právě vidím přímo před náma, takový je bílej, ho vidím. No já ho vidím, červený dveře už vidím. Jo, taky. Ale už by to, už bychom tam měli být skoro. No, no paráda. Ale naše... musí se nechat, že tohle to vypadá hodně hustě, jak je udělaná ta černá obloha. Aha, ale ty ho vidíš, to je prostě naše ultimátní loď, která je prostě fakt dobrá. Přežije všechno. Jo. Jsem na nás hrdá, Vendo. A pak jenom to dodáme v tom vesmíru a tak prej nic. A třeba příště. Jak ti to odhodilo, ne? Jak tam... No, jsem aspoň blíž. Ta-da-da-da. Ale aspoň máš za to taky tu tisícovku. Jo, to je fakt. Takže lidi, pro dnešek to končíme a příště zkusíme udělat ten, tu novou loď. Nový vor nebo něco takového. Novou splácaninu, po který půjdeme vlastně plout. A my se uvidíme do dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus.